ruský šváb! Zamba! Hradu, fuj!Ání Ruská katolícká ruský šváb! Jseš ruský šváb! No a pokud jde o Pussy Riot, no, dle mého názoru je to pornografická skupinka. Víte, co je to Pussy v angličtině? Pussy. Myslím, že se to vyslovuje Pussy, ale vím, co myslíte. Kunda. Kunda sem, kunda tam. Co tu hledá tadyhle ten ničema? Vyhrožuje válkou, že tu všechno zničí, spálí. V naší zemi už to zkusil. Pane Bože, ti ho hnali. Hnali? Kdo? Všichni lidé, kdo se k tomu přichomí. Čeledíni, nádeníci. Tedy hnal ho všechen lid. Ano, pane, se zbraněmi. Někteří i beze zbraní. S holemi a sudlicemi, vidlemi i kosami. Hnali ho a zpívali si. Ach, to byla nálada. Nakonec mu naložili pěkných pár ran na záda. Co říkáte, Kazi světe? Hovno, hovno.